čím se kvalifikuje nejlepší lezec světa? Nejtěžší trasou, kterou zleze? Tak já to o sobě asi určitě netvrdím. Já myslím, že se to velmi špatně porovnává. Jediný jako opravdu objektivní porovnání je třeba na těch závodech, ale na těch skalách se jako velmi těžko porovnává. Může to být v rámci toho sportovního lezení, kdo vyleze ten nejvyšší obtížnostní stupeň, což jsem momentálně já, ale zase ten obtížnostní stupeň je něco do jisté míry subjektivního a špatně se to porovnává. Skupinka teda nejlepších lezců světa čítá kolik, třeba 3 lidi, 5 lidí? Řekněme tu, momentálně jsou 4 lidi, kteří vylezli o stupeň 9B+, či víš. Jo, tím je to dané. Ty máš 9C, že? Já mám 9C, já jsem jediný. K tomu se za chvilku právě dostaneme. Prosím tě, kolik měříš? Měřím 186. Kolik vážíš? 71. A množství tuku? No, tak oni ty testy nejsou úplně přizpůsobeny tomu mému množství tuku, takže test mi říká, že mám, myslím, 3% tuku, ale prý to nemůže být pravda. Že to je příliš mnoho, ty máš výrazně méně. Ne, že mám o něco více. O něco ale více. Ale bohužel ty testy prostě už na to nefungují. No. Já jsem slyšel, že nejsi právě úplně obvykle rostlý horolezec, že obvyklí lezci mají jiné. Tak třeba právě na to lezení těch nejtěžších cest, kde třeba i ta vytrvalost, tak je velmi časté, že lezci jsou spíš nižší a co jsou nižší, tak mají i nižší váhu. Což třeba samozřejmě, když má člověk dlouhý ruce, tak často přešáhne nějaký ten dlouhý krok, ale na druhou stranu jsou to větší páky a zvláště třeba na chyty, kterým se říká spodák, to znamená, že jsou na spodáku ze spodu, tak ty dlouhé páky vlastně jsou poměrně velká nevýhoda. Takže každé něco má své pro a proti a je důležité se tomu přizpůsobit. Já si myslím, že jsem se přizpůsobil té spíše vyšší výšce. Dokázal jsem prostě i svým tréninkem využít těch svých předností a tím zakrýt třeba ty moje slabé stránky. Tím se dostáváme k nejobtížnější cestě světa 9C. Flatanger pojmenoval si Silence. Severní Norsko, nebo Norsko. V jaké části Norska to je? Ve středním Norsku, Trondheim. První je najít tu trasu, potom je vymyslet sekvenci, a tím pádem zjistit, zda to vůbec jde nebo nejde zlézt tu cestu. Tak v tomhle případě jsem prvně našel tu linku, potom jsem vrtačkou tam osadil ty nýty, vyčistil jsem ji, pak jsem začal zkoušet. Jo. A pak si teprve tady zjistil, že to půjde, jako technicky, jakože to vůbec protože jako jsem to lze. Byl schopen udělat krok po kroku. Ano. A pak je potřeba to taky vydržet celou tu dobu od začátku do konce, že jo? Ale to, než jsem se vůbec začal pokoušet o to vylézt od začátku do konce, tak tomu předcházelo ještě mnoho týdnů, kdy jsem se snažil jenom spojovat jednotlivé kroky za sebou. Mm-hmm. Takže třeba za začátku opravdu krok po kroku, potom jsem spojil třeba 3 kroky, potom jsem spojil už 5 kroků, potom jsem po mnoha týdnech spojil aspoň to klíčové místo v kuse a potom jsem k tomu začal přidávat třeba jenom 2 kroky pod tím. A takhle jsem se prokousával, než jsem si řekl, jo, tak teďka už to konečně má smysl zkoušet opravdu až ze země. Takže to pak tu cestu musí znát totálně naspaměť. No tak tuhle cestu jsem třeba zkoušel 200krát, ale ve své vlastní hlavě, tady třeba na kotelně, jsem si ji opakoval pořád stále dokola, takže ve své vlastní hlavě jsem mu vylezl možná 10 000krát. Jak dlouhý časový úsek uběhl od chvíle, kdy jsi uviděl tu linku, po okamžik, než si začal už zkoušet jí lézt? Myslím, že tady už jsem měl v hlavě tu sekvenci a už se pokoušel to dát. Tak já jsem tu cestu navrtal, to znamená, že jsem vrtačkou tam osadil to ještění v roce 2013. Párkrát jsem to v roce 2013 zkusil a zjistil jsem, že je to moc těžký. Že by to nějaký teoreticky šlo, ale že je to zatím moc těžký. A v roce 2016 jsem tam jezdil, jsem tam byl 4krát. A teprve na tom posledním výjezdu jsem opravdu pochopil do detailu, co tam přesně všechno udělat. Ale přesto všechno se mě nepodařilo ani spojit to nejtěžší místo dohromady. To se mi podařilo až další rok. Na jaře. A potom ten stejný rok na podzim se mi to konečně podařilo vylézt. Ty jsi trpělivý muž. No, myslím, že trpělivost je určitě v tomhle stylu lezení velmi důležitá. No. Co vím, tak jsi dokonce i přivezl fyzioterapeuta, aby ti pomáhal vůbec vymýšlet vlastně z hlediska logiky fungování lidského těla, jak získat správnou páku na správných místech. Je to tak? Taky. A i když jsem už potom měl tu správnou metodu, tak stále některé kroky mě dělaly problém.
Například v jednom kroku jsem prostě nebyl schopen udržet to rameno v té správné pozici, zvláště když jsem k tomu přidal třeba 3 kroky předtím, takže jsme pracovali na stabilizaci ramena kvůli tomuhle kroku, pracovali jsme na zvýšení už tak mé dobré flexibility pro ten klíčový krok a těch věcí je více. Takže toto všechno si natrénoval a pak se to jednoho dne povedlo. Tak. Ale už si věděl, to dneska už to dám. Nebo to bylo spíš pořád takové jako... Tak rozhodně ten den samotný jsem to nečekal. Jako v poslední týden už jsem věděl, jako že minimálně někdy to dám a že dokonce je velmi pravděpodobný, že to třeba dám i ten výjezd. Ale zrovna ten den jsem to nečekal, protože předcházející den jsem dal jeden velmi dobrý pokus, ale potom velmi dobrý pokus jsem se následující den necítil zrovna úplně nejčerstvější. A navíc bylo docela teplo, bylo třeba okolo 16 stupňů, což se možná nezdá, ale to je na lezení nejtěžší cesty na světě dost teplo. Ale vlastně možná tady ta jako nízká očekávání mi pomohla, abych lezl lépe než kdykoliv jindy. Adame, řekni mi, co je zdrojem, nebo nejlepším zdrojem té energie, aby člověk vylezl? Na co se ptám přesně? Člověk se může na tu cestu naštvat a lézt to jako zuřivostí. Nebo naopak může být úplně v pohodě, ale lézt to jako na pohodu. Třeba to půjde, třeba to nepůjde. S čím máš lepší zkušenosti? Co ti líp funguje? No ono záleží, v jakých částech té cesty to člověk použije. Takže rozhodně v případě Silence ten začátek je relativně snadný. Možná pro průměrného lesce není až tak snadný samozřejmě, je to obtížnost 8B. Ale já jsem věděl, že to musím lézt co nejrychleji a zároveň co nejuvolněněji. Takže tam opravdu jako žádný vztek vůbec nemůže být, protože kdybych to lezl jako vztekle, příliš přemotivovaně, tak bych tam spálil příliš mnoho energie. Takže pro mě bylo velmi důležité právě ten začátek přiletět a zároveň jako úplně zrelaxovaně ho přiletět. Abych pošetřil co nejvíc množství síly na to, aby pak ta co největší síla a jakási agresivita mě pomohla dostat se přes to nejtěžší místo. Ale třeba to klíčové místo je právě velmi náročné na to, že je tam třeba jakási agresivita, prostě ty chyty jsou špatný a je člověk musí zabrat a musí občas jako aspoň trošku dynamicky do toho následujícího kroku jít, ale zároveň všechno záleží na úplně extrémní preciznosti. Takže já už jsem věděl, že prostě každý ten chyt musí mít nachytlej úplně na milimetr přesně, protože tady je krystál, který se mě zaryje sem a tady je krystál, který se mě zaryje sem. A když jsem to nechytnul úplně přesně, tak třeba jsem ten následující krok byl schopen udělat, ale už byl ten krok příliš příliš těžký na to, že už mi došlo za dalších 3 kroky například. Takže jakýsi vždycky balant mezi tou agresivitou, motivací a zároveň uvolněností. U každé cesty je to dost individuální. Viděl jsem ten záběr z filmu, který natočil Bernardo Jiménez, krásného filmu, který se jmenuje Silence, kdy si tu trasu dolezl do konce a nějak si nekřičel. Spíš přišlo, že jsi byl takový jako tyjo, to je dobrý. Jaký byl ten pocit? No, jak nebylo to ani tyjo, to je dobrý, bylo to naprosto nepopsatelný, protože normálně, když vylezu na konec cesty, tak většinou jsou to prostě emoce a zakřičím si radostí a plus minus je to většinou stejný, ale tady ty emoce asi byly tak silný, že jsem za sebe nemohl vydat ani hlásku. Ale komentář asi, že jo, tyjo, to je dobrý, to by bylo jako jakýsi podcenění, nebylo to opravdu jako velmi silný a velký zážitek. Dalším zásadním úspěchem Adama Ondry byl výstup v Yosemitech na El Capitán ve stěně Don Wall. Jedná se o téměř kolmou a téměř hladkou stěnu, kterou jako první zlezl Tommy Caldwell a po něm to až na Adama nikdo nedokázal. Adamovo lezení tehdy sledoval doslova celý svět, protože se mělo za to, že on, jako převážně sportovní lezec, do extrémních, vícedélkových skalních stěn jen tak nepůjde. Jak ty sám vnímáš to, co se ti na Don Wall povedlo? Tak, určitě to byl asi výstup, kde jsem byl jako nejvíc mimo jakousi svoji komfortní zónu, protože asi bylo dost opovážlivé vlastně v situaci, kdy já jsem byl v tomhle stylu lezení naprostý začátečník. Neměl jsem žádné zkušenosti s takhle vysokou stěnou a zároveň jsem neměl zkušenosti s tím velmi specifickým yosemitským lezením. Jak vysoká je to stěna? Ta stěna má 1000 metrů.
To je dost. A to lezení je jako úplně jiný než kdekoliv jinde. Vyjedná se dost jako o lezení v nějakých spárách, anebo když už je to i stěnový lezení, tak se jedná opravdu po lezení po naprosto miniaturních chytech, ale to by nebylo na tom až tak zajímavý, ale hlavně ta práce nohou, vzhledem k té naprosto jako totální hladkosti té josemické žilu, je jako velmi specifická, protože to neuvěřitelným způsobem klouže. Mm-hmm. Ale zároveň ty chyty jsou tak špatný, že po rukách se to odlez nedá. Prostě. A ty to říkáš a rozsvítíš se, jako to je tak dobrý, že to klouže, že mě to tam bavilo. Tak to fakt bylo. No, člověk se musel jako velmi naučit stát těma nohama správně. Aha. A tam třeba jsem zjistil, že bylo naopak lepší lézt přece jenom o něco pomalej a vždycky se ujistit, že ty stupy jsou, ty nohy jsou na těch správných místech. Uh-huh. A tam se bavíme opravdu zase o několika milimetrech. A ty stupy jsou tak malý a tak ostrý. Ta stěna je dokonale hladká a klouzavá, ale zároveň ty stupy jsou ostrý jak žiletky. Uh-huh. Takže oni se zakusují do té gumy na lezečkách a po několika pokusek v té délce třeba ty lezečky jsou úplně zničený, protože... Fakt, takhle moc. Protože vlastně skoro celou vahou si člověk stoupne jenom na tu několika milimetrovou lištu, která je prostě ostrá jak nůž. A řežeš lezečky vlastně v tu chvíli. Jak se leze tisícimetrová hladká stěna? To tam spíš, bydlíš, jíš? Tak záleží na té obtížnosti té cesty. Samozřejmě průměrně taková stěna jako El Capitán, co leze třeba 4-5 dní, kdy tam opravdu člověk spí, jí všechno. Nějakou lehčí cestou se dá stěna El Capitána vylézt i třeba za den, ale tahle cesta je tak těžká, že nevěřím tomu, že zatím minimálně zatím nikdo asi nemá na toto vylézt třeba za 24 hodin a vlastně se to spoustu dní, protože ty délky jsou tak náročné, že když člověk vyleze jednu, tak prostě je tak hotový, že si musí odpočinout do dalšího dne. Kolik dní jsi byl v té stěně? Nebo jste spolu byli? Při tom samotném přelezu jsme tam byli 8 dní. Ale tomu ještě vlastně předcházela jakási příprava, kdy jsem se prvně na ty nejtěžší místa musel jako podívat. Musel jsem právě stejně jako v tom Silence jakýmsi způsobem dešifrovat, zjistit, že ano, tady v tomhle místě se bere tento chyt a musí si člověk stoupnout tady na tenhle místo a když si stoupne kamkoliv jinam, tak to nefunguje. Takže ty jsi uměl tu tisícimetrovou stěnu vlastně nazpaměť, tu trasu té stěny? Tak já bych řekl, uměl jsem určitě ty lehčí části, ale ty nejtěžší části jsem uměl prostě perfektně. Takže minimálně 30% toho lezení jsem uměl perfektně. A ten zbytek vlastně byl tak snadný, že jsem to nepotřeboval umět. Každá trasa má své uzlové místo, většinou to je i hodně o psychice, kdy ten lezec začne cítit ty brdy, co když to nedám, co když to fakt tohle místo nepůjde. Měl jsi to taky? Tak měl jsem hodně takových právě pocitů už při tom, kdy jsem tu cestu zkoušel. Mm-hmm. Kdy jsem třeba prostě ve 14. délce, která je ta nejtěžší, i co se týče jako těch jednotlivých obtížností. Ta délka má obtížnost 9A. Mm-hmm. 9A, které člověk musí vylézt 500 metrů nad zemí po několika dnech lezení. A tam vlastně jeden den jsem vůbec to nejtěžší místo nerozklíčoval. Mm-hmm. A to je právě zajímavý, že Tommy a vůbec ani když to odzkoušel on, tak nevěděl, jestli to vůbec jde. Mm-hmm. Já jsem měl tu výhodu, že jsem věděl, že Tommy Caldwell s Kevinem Jorgensen to přede mnou už vylezli a že tam nějaké to řešení snad musí být a já bych ho měl zvládnout také. Ale já bych řekl pravdu, tak to jedno místo v té klíčové délce je prostě, ty chyty jsou tam tak neviditelný a jsou tak daleko od sebe, že na první pohled i na druhý, i na třetí si člověk řekne, že to nejde. Jasně. Až na ten 150. opravdu objeví člověk tu sekvenci, že ono to najednou funguje. Co se děje v hlavě? Seš 500 metrů nad zemí, je ta expozice výškou, i když se na to už zvyklí, určitě za ty dny, tak tam pořád je přítomná. Teď ty se pereš s tím, že to chceš vystoupit, pereš se s tím, že jsi unavený, chceš se už dostat dál, víš, že už to před tebou právě to mi přelezl, takže to nějaký musí, tak krucinál, jak to, že já na to přijít nemůžu. Jak pracuješ s tím mixem těch emocí, pocitů, které se ti najednou hrnou do těla? No, jak vždycky je to trošku jiná situace, protože třeba bylo asi ještě víc právě frustrující, když jsem tu cestu jenom zkoušel a ani jsem nemohl přijít za Boha na tu nejtěžší, na tu možnou metodu. Mm-hmm.
A byly právě situace i třeba v daleko lehčích délkách, které měly obtížnost třeba i 8+. Ano. Kdy jsem tam visel 2 hodiny a obtížnost je 8+, je obtížnost, kterou bych normálně měl vždycky vylézt na první pokus. Ano. Ale ano. Tam jsem opravdu visel 2 hodiny a nebyl jsem schopen pochopit, co tam mám dělat. Mm-hmm. Protože tam prostě nebyly chyty. A ono to je většinou naprosto potom jednoduchý. Jo? Člověk, když už to člověk potom ví. Jako. No, ani to občas je to opravdu nějaká jako velmi zmatená, sofistikovaná metoda, že tam člověk musí být takhle skřížený a nevím jak zalomený, aby to najednou fungovalo, ale občas právě jako člověk hledá na tom nějaký složitosti a ono je to ve skutečnosti úplně jednoduchý. Jo. Rozptylovalo tě i to, že skalní lesci na tebe koukali jako tak on ten Adam Ondra z těch tělocvičen jako vylezl na skálu a hned sem na tuto trasu? No, bylo určitě pár těch škarohlídů, kteří se těšili, že si vylámeš zuby? No, určitě to byla jakási extra nervozita navíc. No. Většinou při svém lezení prostě ta největší nervozitu, co cítím, je ta, co pochází jako z mýho vlastního nitra. Aha, že já sám prostě mám nějaký cíl, trénuju na něj a sám si vytvářím na sebe tlak. Rozumím, tady tenhle tlak je, myslím, že i zdravý, jo? Ten mě jako posouvá dál. A to, že třeba já nevím, přijedu na závody a vím, že se na mě kouká tisíce lidí a že třeba očekávají, že vyhraju, tak ten tlak je za normálních okolností jako nesrovnatelný s tím mým vlastním niterním tlakem. Mm-hmm. Ale musím říct, že to, že jsem vlastně mi teď byl jako totální nováček, byla to pro mě jako novinka a samozřejmě spousta lidí si o tom povídalo, šeptalo a měli jako velká očekávání, tak tam to přece jenom nějakou roli hrálo. No. Mm-hmm. Já si myslím, že jedna z věcí, kterými fakt přesahuješ žánr nebo obor lezectví, je to je schopnost dosahovat výsledků, dosahovat cílů. A že to může zajímat manažery z velkých obchodních firem, to může zajímat vědce, kteří chtějí někam dojít. Prostě dostat se na absolutní špičku v tak komplikovaném sportu nebo oboru, jako je lezectví, fakt není záležitost jako jenom oddaného trénování, ale je to dost komplexní záležitost. Přemýšlel jsi někdy o tom, že bys sám sebe třeba srovnával právě s biznismeny, s vědci a říkal si jako, no jo, oni vlastně, když chtějí něčeho dosáhnout, tak taky musí z různých úhlů pohledu třeba rozklíčovat tu situaci. A já myslím, že to je velmi komplexní záležitost. Určitě si myslím, že dokážu být jakýmsi motivátorem pro lidi i z jiných oborů, a nejenom sportovních. Něco málo jsem si o třeba mentálním coachingu načet. Ale je to všechno vlastně strašně jednoduchý, že jo? Stačí se soustředit na tu aktivitu, na kterou se člověk soustředí, mít nějaký reálný cíl a zároveň se na ten reálný cíl příliš neupínat. No a tam už to začíná být komplikovanější. Říkáš, no to je velmi jednoduché, dokud to je v rovnováze. Přesně všechno. Tak, ale převést to do té reality s tím, že čím důležitější cíl to je, čím pro vás je to důležitější, tím je to o dost náročnější potom všechno provést. V případě toho lezení zvolím si nějaký cíl, který je třeba ambiciozní, ale dle mého způsobu reálný, je dle mého názoru reálný, v tom si myslím, že jsem poměrně dobrý v tom, že dokážu odhadnout, co je opravdu reálný cíl a co je nereálný. Pokud si zvolíte příliš snadný cíl, tak ho sice dosáhnete, ale nedosáhnete té spokojenosti a zároveň se v tom procesu málo naučíte. Příliš těžký cíl, kdy v podstatě nikdy těch cílů, které si zvolíte, nedosahujete, je podle mého názoru příliš frustrující. Možná, no možná někomu to do určité míry vyhovuje, ale někoho to myslím, může jako přílišně frustrovat. A potom vlastně, já myslím, že mě hodně pomáhá v tom, že lezení mám neskutečným způsobem rád a baví mě. Pořád, po těch letech furt. Samozřejmě. Mm-hmm. Takže já sice mám nějaký cíl někde prostě ve své hlavě, ale nemusím se na něho upínat, abych se motivoval. Jasně, protože, vlastně protože já to, že lezeš, už to je dobře vlastně. Už z toho máš radost, jestli tomu dobře rozumíš. A samozřejmě, jako, abych dosáhl toho cíle, tak musím trénovat a musím trénovat tvrdě. Mm-hmm. A jenom vlastně jako úhel pohledu, jak ten trénink tvrdý je a jak velký utrpení to je. To zase ví vždycky jenom sám člověk. Já kdybych mě lezení nebavilo a jenom všechno, co dělám pro ty svoje cíle, bral jenom ten trénink a jakýmsi způsobem utrpení. No tak ono, kdyby mě to nebavilo, tak by to utrpení bylo. A samotné to uspokojení se
při vlastně dosažení toho cíle to možná člověka může bavit jednou, ale nevydrží to roky. V roce 2020 se pořádají olympijské hry v japonském Tokiu. A poprvé bude mezi olympijskými disciplínami i sportovní lezení. Statisíce Adamových fanoušků po celém světě očekávají, že jejich hrdina zvítězí. To rozhodně není snadná situace. Jak se dá pracovat s podobnou psychickou zátěží? Jak se správně namotivovat a tělesně i duševně připravit? Tam musí být i velmi dobrá znalost vlastní psyché, vlastní duše, abys poznal právě takový to dneska bych si měl, dneska bych si právě měl říct, že o nic nejde a pak třeba překvapivě se povede tu trasu absolvovat, nebo naopak dneska do toho chci jít naplno. Jak toto ubalancovat? No, je to těžký. A ani si nemyslím, že tím větší zkušenosti, tím je v tom člověk zkušenější. Možná je to tím, že stále lezu jako těžší cesty, které jsou stále víc jako na té momentální hranici těch mých možností. A tím je to možná ještě náročnější. Že třeba dokážu před mnoha lety, jako jsem dokázal vylézt i cestu, která byla třeba v ten moment pro mě nejtěžší. A opravdu nastoupil jsem do toho tak, že jsem začal jíst tralala a vůbec jsem neočekával, že bych to mohl vylézt. Prostě jsem očekával, že přijde ke druhému nýtu a tam řeknu dober a začnu si cestu krokovat krok po kroku. A já jsem najednou byl slaňáku. A zároveň jsem jako do toho ani nemusel dávat tolik. Ale to je, si myslím, že bylo jen díky tomu, že jako ještě to moje lezení bylo nebylo na takové technické úrovni, na takové technické výši, že jsem se nedokázal přiblížit k tomu mýmu jako vlastnímu fyzickému potenciálu. Lezení má člověk nějaký jako fyzický potenciál, že má sílu v rukách a v celém těle na to vylézt určitou obtížnost. Ale někdo vlastně nemá tu techniku, neumí to tělo ovládat na to, aby se vůbec přiblížil tomu potenciálu. Já si myslím, že jsem dobrý v tom, že se jako mu velmi dobře dokážu přiblížit. A v tom si myslím, že věřím, že jsem i každým třeba rokem lepší. Já třeba tomu fyzickému ten svůj fyzický potenciál i tak dokážu možná ještě zvyšovat, ale jsem právě velmi rád, že dokážu se ještě přibližovat tomu vlastnímu potenciálu s tím zlepšením techniky. Před krátkou dobou si oznámil svoji přípravu na olympiádu v Tokiu. Bál bych se toho, ale musíš to oznámit, musíš s tím začít. Jak pracuješ sám se sebou z hlediska těch obav, že samozřejmě celý svět se na tebe kouká jako na jednoho z potenciálních nositelů zlaté olympijské medaile. Ty to víš a asi ji chceš. Tak určitě nejdu na tu olympiádu na to, abych byl poslední. No. A určitě tak vnímám, že jsem vnímán jako jeden z favoritů. Ale zároveň mě třeba uklidňuje to, že já sebe tak nějak, jako nějakého jasného favorita vlastně ani nevnímám, protože si tak trošku omlouvám to tím, že je to nějaká kombinace, což je nějaká úplně nová disciplína. Je to naprosto nepredikovatelný, jak vlastně jednotliví závodníci v téhle kombinační disciplíně na tom budou. Tam vlastně kdokoliv může být chybu, prostě vím, že jsou tam tři disciplíny, je tam obtížnost, ve které pokud dokážu minimálně udržet tu svoji úroveň, tak to dá na super výsledek. Je tam pak bouldering, kde vím, že mám určité slabé stránky, na kterých musím zapracovat. To jsou třeba jakési koordinační skoky. No a potom je tam rychlost, kde jsem na začátku, ale na začátku jsou všichni. A uvidíme. Já sice jsem si velmi dobře vědom, že třeba je spousta lidí, kteří na to rychlostní lezení má daleko větší vlohy, ale pořád věřím, že se v něm dokážu určitým způsobem zlepšit. Aby ta kombinace pak dohromady fungovala. A stejně vím, že i když v té rychlosti stejně nikdy nebudu nejlepší, tak můžu z té podprůměrnosti minimálně se přiblížit aspoň k tomu průměru, ale stále musím spolíhat na to, že ty dvě nejlepší disciplíny budou co možná nejlepší. Ale vlastně to, že to je nová věc, mě jako trošku uklidňuje, že tam není až taková velká očekávání. Možná od ostatních ano, ale to já nevnímám. No to je skvělé. Od sebe samotného tam ty očekávání jsou trošku menší. To vůbec neznamená, že jako bych tomu nedával. Já ti rozumím. Dávám do toho všechno. Ano. To,
to je úžasné, že se ti daří udržet si tu vlastní autonomii svého vnímání a že ten tlak toho okolního světa tam prostě fajn, dobré, že je, ale to se tam nedosáhne, že tam si to hlídá, že to je, tam je Adam. Jo, já přiznávám, že mě nějak nedělá dobře, když mě lidi tady často oslovují jako budoucího olympijského vítěze. To je jasně. Možná to může být do určité míry jako wow, oni mě fakt věří, ale mě to nějak nepomáhá samozřejmě. A přitom jako těch dost dobrých výsledků máš na kontě taky dost, takže jako stačí. Ale nemám žádný výsledek v té kombinaci, nebo mám jeden stříbro z loňského mistrovství světa. Ale tam to bylo všechno na začátku, nikdo se do té doby vlastně třeba té disciplíně rychlost nevěnoval. A na olympiádě to může být naprosto jinak všechno. Nemusíme to dál rozebírat, nechci pronikat do tohoto tvého území, protože to fakt by mělo být výsostně tvoje. Jediné, co si ještě dovolím podotknout, když jsem uviděl, že jsi dostal stříbro a vyjadřoval si i svoji frustraci z toho, že jsi fakt měl na to zlato, nebo že tě to mrzelo, tak jsem si říkal, třeba to je strašně dobře, třeba to je hrozně dobře a třeba tím přišla nějaká zkušenost, která ti hrozně pomůže potom v tom Japonsku, tak držím palce, aby to takhle bylo, aby jsi to zpět takhle vyhodnotil. Já jsem zatím tomu taky rád, že se to stalo, že jsem třeba nevyhrál, protože možná právě i ten tlak by byl větší. A to stříbro je vlastně medaile, která je do určité míry uspokojící, ale stále je tam vždycky ten červíček. No. Jasná věc. Skvělý. Adame, díky moc za tenhle rozhovor a držím palce. Děkuju. Ahoj.